Sledujete reportáž televize FilmPro, zpravodajství z vašeho regionu. Máme pro vás tip na výlet. Na Železnorodsku připravili pro návštěvníky letní turistickou soutěž. Její výherce získá vyhlídkový let paraglidem. V průběhu června byla namontována stanoviště s kontrolními body. Ty jsou umístěné v okolí Železné Rudy. Až do 27. září tam můžete získat otisk razítka. Já mám ještě ten náhubek. Tomu se říká, ale... Vlastně ode dneška zahajujeme pro návštěvníky Železnorudska v letní sezóně novou turistickou soutěž. Celkem tato trasa obsahuje 5 zastavení. Na každém z nich turisté a návštěvníci si mohou na mapku, kterou získají zdarma v našem informačním a environmentálním centru, udělit jedno razítko. Podél této stezky se mohou občerstvit v řadě místních restaurací a cukrárnách. Jedno ze zastavení je i u Knajpových lázní. Pro návštěvníky Železnorudská vytvořil Lesy České republiky Knajpovy lázně, které tady už několik let slouží a je to vyhledávané oblíbené místo, kdy vlastně každý, kdo přijde, děti, dospělí, se tady můžou v letních měsících nebo odvážlivci samozřejmě i v těch chladnějších otužit. Teď už začíná být studený! Jak člověk dlouho stojí, tak je to znát, jak třeba se hýbat. Bezva. Velká část trasy vede po naučných stezkách, konkrétně se jedná o hadí naučnou stezku a pak stezka pohádkových bytostí. A první, nebo vlastně respektive jedno z razítek je právě tady u Knajpových lázní a proto a i z jiných důvodů jsme nazvali tuto soutěž Zažij, ochutnej a otuž se. Takže už tady za námi můžete vidět, že kolegové vyzkoušeli vodu. A vlastně my už jsme teda zvládli nainstalovat první, nebo respektive 5. razítko tady u Knajpových lázní a budeme pokračovat dál, protože 4. razítko je pod Pošťákem, poté na konci a na začátku hadí stezky a první razítko bude potom na Hofmankách, kam návštěvníci můžou vyjet buď lanovkou, kdy děti do 12 let budou mít jízdné zdarma a děti do 18 let potom za cenu dětského jízdného, dospělí budou mít jízdenku klasickou, a nebo si můžou samozřejmě projít, záleží na nich. Celá trasa má zhruba 10 kilometrů a záleží na návštěvnících podle jejich zdatnosti, jestli to ujdou za jeden den nebo si to rozfázují na 2 až 3 dny. Necháváme to na nich. Super. Tak Ivčo, ty tam dáš korunku, klidně tam dej korunku, tady zvěrátka, který jsem předtím schodila. Tady. První razítko. Pokud se chcete návštěvníci zúčastnit soutěže, prosím vyzvedněte si u nás v informačním a environmentálním centru letáček, ten potom můžete během návštěvy míst správně vyplnit, dát do něj 5 potřebných razítek, vyplnit tajenku, cestou si můžete užít slevy a odměny ve vybraných pohostinstvích anebo teda slevu na lanovku a poté, když se k nám vrátíte, tak můžete losovat oceny a i tak či onak bude váš správně vyplněný leták vložen do slosování o let motorovým paraglidem. Další zajímavé reportáže naleznete v televizi FilmPro. Vysílání sledujte i na internetu. Nenechte si od nikoho kecat do svého života. A plňte si občas nějaký sen, když je třeba úplně malinkatej, ale je třeba tady to dělat. Kultura, sport, zábava a dokumentární filmy. To je regionální televize Film Pro. 24 hodin denně. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu. Já bych popřál televizi Film Pro klatovští diváci, aby se na ní rádi a intenzivně dívali. www.filmpro.cz